Neutěšený stav stadionu na Sokolské ulici je už dlouhodobě jablkem sváru. Kdo však může za jeho havarijní stav? Ten neutěšený stav, na který se odvolávají představitelé fotbalového klubu, je způsobený hlavně tím, jak se o ten areál starají. Oni s námi měli sjednáno a mají dále sjednáno, že o ten areál budou pečovat a budou ho udržovat tak, aby nedocházelo k jeho poškozování. Oni to dlouhodobě nedělají, oni se o to nestarají, stále jenom vyvolávají spory a poukazují na to, že majitel, který poskytl ten areál do užívání fotbalistům, že se o to nestará. Podle zástupců první FC Viktorie je však hlavním problémem celková kondice stadionu, kterou nelze v žádném případě označit za reprezentativní. Stadion si vyžaduje své opravy a investice, kterých se objektu podle nich nedostává. Kdybych vám vylíčil jenom události posledního půl roku, kdy jsme žádali Spartak, že nám padá zábradlí, že nemáme zábrany za brankama, že tady chceme pořádat akce, které jsou celonárodního nebo přinejmenším více než regionálního zaměření. Nemůže donekonečna fungovat rozpadající se stadion a nešáhnout na něj rukou. To je strašný stav. V minulosti byl objekt provozován fotbalovým klubem a následně byl pak předán Spartaku. Pod taktovkou fotbalistů se však stadion dostal do havarijního stavu. My jsme ho po té době, jak si uvedli do stavu, jaké možnosti užívání, do toho stavu dnešního. Jenom některé plochy a některé sportoviště nebo některé šatny, které mají oni užívání, jsou stále v katastrofálním stavu. Fotbalisté hledají podle mě jenom zástupný problém, protože hlavní problém, který oni mají, je ten, že neplatí svým poskytovatelům služeb anebo majitelům, kde jsou v nájmu. V současné době je první FC Viktorie nucena trénovat na umělé trávě v Tršicích, jelikož jsou pro ní finanční podmínky za pronájem plochy nastavené Spartakem příliš náročné. Tršicím poděkuju, já tam osobně zajedu za to, že nám dali částky, které jsou pětinové proti tomu, co nám dává Spartak, že můžeme trénovat na stadionu, který byl pro fotbal postaven. Pozemky, na kterých stojí sportoviště, jsou majetkem města. Spartak však je nás přerovem o jejich převedení. Snažíme se vysmějovat tyto nemovitosti tak, aby majitel každého sportoviště byl současně majitelem pozemku pod tímto sportovištěm. Za tím účelem jsme si nechali zpracovat znalecké posudky na jednotlivá sportoviště, na jednotlivé pozemky a teď jednáme se Spartakem o vysměňování těchto nemovitostí tak, aby vždycky majitel pozemku byl současně majitelem toho sportoviště, které na něm stojí. Dokud nemovitosti nebudou v rukou města, Přerov do nich jakožto do cizího majetku investovat nehodlá. Cílem první FC Viktorie je podle slov jejího předsedy vrátit stadion zpět fotbalistům. Východisko vidím v tom, aby Spartak se dohodl s městem na směně všeho, co se změnit dá, tak aby byl Spartak spokojený a aby město společně s fotbalem začalo pracovat na stánku jako na stadioně jako stánku pro fotbal určeném. Dlouhodobé vleklé problémy mezi Spartakem a první FC Viktorií jsou také důvodem rezignace předsedy Viktorky Petra Vojáčka, který ve své funkci setrvá do únorové valné hromady.